Čuste lidi, mé jméno je Cathcart John a vítám vás u sledování dalšího dílu ze hry Farming Simulator 19, konkrétně jsme v farmy v Knižmostě. Za kamerou jsem se tady pustil do orby a už to mám tak z 80% hotové. A říkal jsem si, tak něco ještě natočím z té orby, přece jenom vypadá to hezky, jak zaorávám tady tu řetkev, jo, že je to celé také zelené. Je to zajímavější, ta orba mě baví víc než předtím. A co jsem zjistil? Když jsem to zaoral, tak mi to skočilo pohnojeno 100%. A zbarvilo se to jenom do tmavě modra. Což znamená to, že je to asi úplně zbytečné, ta řetkev. Já myslel, že mi to hodí nějaký speciální bonus, že se to třeba to pole zbarví na minimapce třeba do nějaké speciální barvy a bude tam nějaký bonus těch 30% za tu řetkev. Což asi teda nebude, podle mě to teď akorát přidalo jednu fázi hnojení, a kterou bych měl stejně přisetí, jo, takže úplně zbytečně. A teďka přisetí si myslím, že mi to nebude brát hnojivo, budu potřebovat jenom osivo. Tak, tady to nějak doořu, ale už budu muset za chvilku jezdit trošku jinak, protože tam už pokračuje to jiné pole. Tak, no nevím, jak dlouho to ještě bude trvat, to pole, než ho doorám, ale tady tu část, kterou už mám hotovou, tak jsem dělal nějaké, já nevím, necelé 2 hodinky, možná, nevím, bych se musel podívat, jak byl, no ne, 2 hodinky ne, já jsem začal s orbou něco po 7 hodině ráno tady ve hře, no a mám 8.15, takže hodinku zhruba asi, tady ten kus, jako ono s tím velkým pluhem, to jde docela rychle. Už jsem ho musel jednou opravit ten pluh, protože už jsem s ním měl jenom těch 11 v hodině. A bylo to zhruba v polovině toho pole, takže teď už bych to měl doorat. Bohužel ty textury se pořád vykreslují špatným směrem, ale s tím já nic neudělám. To jedině na to nějaký mod stáhnout, ale opravdu nevím jaký. A v 17 na to byl mod. Teď přesně nevím, jak se jmenoval, ale byl na tady tohleto mod. Jak jako fakt, jako vypadá to hezky, no, jak je to, jak zaorávám tady tu zelenou plochu, jo, a máme déšť. A čeho jsem si všiml, já jsem to doteďka nevěděl. Vám to hned ukážu, počkej, vidíte to? Že v budovách normálně neprší, kdežto v 17 ještě myslím, že normálně pršelo, že jakoby ty kapky se vykreslovaly normálně i pod střechou, jo, což se mi jako hodně nelíbilo. Ale tady se mi líbí prostě v 19, že to funguje tak, jak by mělo. Čehož jsem si všiml až teď, jako až po stovkách hodin, co mám už několik set hodin, už mám nahrané tady ve farmingu 19 a až teď jsem si toho všimnul. Taková zajímavost. A upřímně řečeno, přijde mi, že v 19 je ten déšť opravdu raritní. Jo. To je jako, aby pršelo, tak musíte hrát tak nevím kolik. Myslím si, že jsem odehrál nějakých, já nevím, 10 herních dnů, ne, 10 ne, to už bych prodával koně, 7, 6 a prší mi poprvé, myslím. No, takže ten déšť jako není zas tak častý jako ve starších dílech. Tak, otočíme to. Tak a teď přemýšlím, jak tady udělat ten konec. Ještě teď můžu jet ještě zpátky, ale pak už to tak jednoduché nebude. A budu muset vymyslet nějaké to zakončení. A to je jedno, jak to prostě poorám, není to
je důležité, jakým způsobem a hlavně, aby to bylo z orano. Co by ještě mohli přidat do hry, tak to je to, že by vám nějak ty kapky se vykreslovaly na sklech. Že by prostě ty stěrače měly nějakou animaci, jak je to v jiných hrách, které třeba jsou zaměřeny na závodní auta a tak. Tak tam, když prší, tak prostě to vidíte, jak ty stěrače to utírají tam nějakém rally a podobně. Nevím, jak složité by to bylo implementovat do hry tady, ale myslím si, že by to byl takový hezký prvek a byl by to zase pokrok o kousek dále v realističnosti. Jinak na farmě, co se ještě udělalo, a vlastně já jsem poslední díl končil večer, ten den jsem ještě do odpleveloval, postříkal prostě tím herbicidem to pole číslo 2 a to pole číslo 3, tady to malé. A potom jsem to ještě vzal jednou tím samým strojem, akorát jsem tam dal hnojivo. Takže je to pohnojené naplno, je to odplevelené, takže o ty dvě pole je už postaráno, už čekám jenom, až budou připravené na sklizeň. A tady tohleto pole jsem se pustil prostě do orby ráno, tady nějak z kraje dne. Chci to co nejdříve zasít, ať tady prostě taky něco už roste. Tak jak to uděláme tady ten konec. Teď ještě se otočím normálně. Tak dám to ještě kousek dál. Tak radši. Tak a další už zpátky pojedu jinak. Když teď bych to mohl ještě dotáhnout až na konec. Ale ne, já už to tady dodělám, tady tuhle tu část. A pak se pustím do té druhé. Je to tak blbě tady to pole, že je takový nepravidelný tvar má. Ideální by bylo ty dvě pole spojit. Tu trojku a tu čtverku. Což určitě udělám, ale ne hned, protože teď se mi hodí mít tři pole a pěstovat tři různé plodiny najednou. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska se to vyplatí víc, mít více polí. Ale časem, až budu mít ještě jedno pole, jak už budu mít tři, jakoby velké, tak to bude ideální. Tak, teď to nějak tady dotáhnu. Tak, teď to vezmu z té druhé strany. Jsem kousek vynechal, nevadí. Na drobky si nehraje, možná, že to vezme potom secí stroj, že přes to půjde zasít, nevím, jestli přes tu řetkev jde zasít, ale myslím si, že ne, že to by musel být secí stroj s přímým setím a ten já myslím nemám. Jinak, co jsem četl v popisku tady ve hře, tak ta řetkev se nemusí zaorávat, ale stačí jenom zakultivovat. Myslím, že to tam tak bylo napsáno, takže ve finále jako můžete klidně místo normálního hnojiva, třeba místo hnoje nebo močůvky použít tady tu řetkev. Vyjde to si myslím levněji, i když vlastně to nekupujete, hnoj ani močůvku nekupujete většinou, takže to zase vyjde dráž. Nevím, v jakých případech se tady ta řetkev vyplácí použít. Vím, že v 17 jsem to využíval hojně, že tam vám to samozřejmě dalo
jednu fázi hnojení, plus při tom setí jsem použil secí stroj, který měl při hnojování, takže vlastně druhou fázi hnojení. A v sedmnáctkách jste museli orát, a jich, teď jsem trošku škubnul od ten sloupek, v sedmnáctkách jste museli hnojit třikrát to pole. Tam nebyl plevel, takže tam jste to hnojili třikrát. A já jsem vlastně, když po třetí sklizni, tam byla orba udělána tak, že po třetí sklizni, ať už jste tam pěstovali cokoliv, tak jste museli vždycky poorat po třetí sklizni. No a když jsem měl už třetí sklizeň, tak jsem nasadil tady tu řetkev a secím strojem, který měl i při hnojování, tím jsem vyřešil dvě fáze hnojení a pak při finálním setí jsem řešil tu třetí fázi, takže jsem už nemusel potom dohnojovat to pole. Ale tady to nějak nedává smysl, protože tady se hnojí dvakrát a když si splním ty dvě fáze vlastně jenom tady tou řetkví, protože taky jsem použil secí stroj s přihnojováním, takže to bylo jedno hnojení a druhé hnojení mi dělá ta řetkev samotná. A teď už mi chybí jenom odplevelit, až to vyroste ten plevel. No, takže teďkom zbytečně budu set strojem s přihnojováním a nebudu přihnojovat. Takže tady ta řetkev se mi nevyplatila a něco jsem zaplatil za osivo, jo? To jako ta řetkev není zadarmo. Tady u nás, co se používá jako to zelené hnojivo, tak není, myslím, řetkev olejná, jak je to tady napsané. Ale u nás, co jsem si všiml, že se používá spíš to hořčice. Se normálně sadí hořčice, nechá se vyrůst taky do takové zelené fáze a pak se zaorá. Jo, ono to aj když to rozmačkáte ty listy, tak to úplně vhoní po hořčici, takže jako myslím si, že to je hořčice, ale jestli ta řetkev olejná je taková, tak je to možná ono, ale i texturově se mi to zdá trošku jiné, to co se tady u nás sadí. Někteří z vás to budou vědět přesně, jestli se na tady tohleto zelené hnojení používá opravdu hořčice nebo ne. Tak, chtěl jsem stihnout ještě v tomhle díle zasadit tu kukuřici, ale vypadá to, že to bude tak s tou orbou, no. Přece jenom ty konce tady docela potom zdržují tu práci. No, tady chci mít co nejmenší úvrať, ať se potom tam nemusím složitě točit. Takže jsem si tam radši podsouvnu. No škoda, že tady není nějak pak ten déšť více vidět. Že by třeba to pole bylo více zavlácené, ten traktor se více zahrabával. Bohužel vůbec to tady není vidět. A třeba jak je to v Cattle and Crops, tak tam poznáte, jestli prší nebo neprší. Tady bohužel je to takové, že jenom prostě vidíte ty kapky. Tak teď to přesně vyšlo tak, jak jsem nechtěl. To musím vzít víc tak. No, to je lepší. Tak, udělám tady úvrať na této straně.
Kdybych měl dva traktory, tak jeden už můžu klidně použít tady na setí, ale mám jenom, mám vlastně tři traktory, ale na práci, na těžkou práci mám jenom jeden zatím. Mohl bych koupit nějaký menší secí stroj pro forteru, ale to se mi asi nevyplatí, spíš si počkám, počkej, to potřebuji zvednout, tak ale aby to zůstalo ideálně nahoře, jenom že to nejde, tak musím počkat, až se to přetočí na druhou stranu, tak a teď to můžu zvednout. Rozložíme, na kterou stranu se to dalo, tak, takže takhle. A sice tímto způsobem bych si v reálu vytvořil tady zbytečnou brázdu, ale ono by to ani jako si nevadilo mít brázdu prostě takovou krátkou ještě tady uprostřed toho pole. Dalo by se to zorat jinakým způsobem. A teď mi někdo píše, asi na Face, bohužel to mám na pozadí a teď to nemůžu zavřít, protože vám to nechci ukázat, můj Facebook. Zapomněl jsem to zavřít, to byla chyba, obrovská chyba. No tak, doufám, že už dá pokoj, že to byla jenom jedna zpráva a bude ticho. Já bych mohl pozastavit nahrávání pak toto, jenomže zase já bych musel jo, potom ty dva díly na sebe napojit. Já jsem to zkoušel, umím to, dá se to v pohodě, jenže já potom musím to video vyrendrovat. A render na mojem kompu je něco úplně neskutečně pomalého. Když rendruju ty timelapsy, tak se to rendruje třeba 5-6 hodin, jo, a tu dobu na tom počítači se nedá prakticky nic dělat. Vůbec nic, jakmile to rendruje video, tak nejsem schopen ani koukat na videa na YouTube třeba tak, nebo projíždět si něco na internetu. Prostě je to úplně zablokované. Takže z toho důvodu já se tomu snažím vyhýbat, teda aspoň zatím do té doby, než budu mít nějaký pořádný komp, který by potom zvládal rendrovat ty videa. A nebo si nechám tady ten starý a třeba budu klidně rendrovat tady na tomhle tom starém, ale na tom novém můžu potom natáčet mezi tím nové videa nebo dělat cokoliv, ale teďka já mám jeden počítač a když ho zablokuju na 5-6 hodin, tak mi to potom docela chybí, ten čas. Si vemte vy, jako zkuste si fakt jako říct, že přijdete domů z práce a nebo ze školy a zapnete počítač a teďko máte 5-6 hodin, kdy na něm prakticky nikde nic dělat. Takže vlastně vás to potom štve a pouštět to na noc, jako dá se, taky to někdy pouštím na noc, ale já to nevím, já nemám potom dobrý pocit, když ta vedlejší místnosti jede skoro celou noc počítač a ještě na 100% výkon. Už se mi stalo dokonce, že to při 96% se komp restartoval, nevím z jakého důvodu, prostě se restartoval, buď a zase nějaká aktualizace Windowsu nebo co, anebo prostě už toho měl dost a jel 5-6 hodin úplně zbytečně. Opravdu by to chtělo trošku výkonnější mašinu na tady to stříhání videí a dělání. Já mám spoustu nápadů, co bych mohl natočit, co by bylo určitě úspěšné, ale jde o tu techniku prostě. Na mém počítači je to utrpení vytvářet nějaké složitě sestříhané videa. Ze začátku to bylo z toho důvodu, že jsem neměl na to žádný program, ve kterém bych to udělal. Teď jsem ten program našel.
prostě používám program DaVinci Resolve 6, tuším, a pak ho doporučuji, je zadarmo a má úplně snad všechny funkce, co má i placená verze tohoto programu. Jde tam dělat spoustu věcí, stříhat videa, napojovat, já nevím, přidávat zvuky, no prostě myslím si, že nejsem zkušený a stříhač videí nebo takhle, ale myslím si, že tenhle ten program, že toho dává opravdu hodně. Takže ho doporučuji pro někoho, kdo chce si to vyzkoušet, jestli ho to bude bavit, stříhat videa nebo dělat nějaké různé timelapsy a takové věci, tak si to na to může vyzkoušet. Já to tak beru, že si to na to vyzkouším a časem, kdyby náhodou jsem měl spoplatněný kanál a třeba to na reklamách vydělalo nějaké drobáky, takže bych si za to potom pořídil nějakou tu premiéru třeba nebo něco už lepšího, i když ta premiéra to je trošku overkill. Jako platit, já nevím, kolik tam je, snad 6000 na rok nebo tak nějak, to je jako hodně brutální. Myslím, že 1500 na měsíc se tam platí, dokonce víc, nebo já nevím, prostě strašná suma se tam platí. Kousek, nějak. A už mám přes 1000 odběratelů, za to bych vám chtěl hodně poděkovat. A teď řeším otázku, jestli teda, protože teď už jsem dosáhnul fáze, kdy můžu dát reklamy, placené reklamy do videí, ale no myslím si, že se to úplně nevyplatí, jakože co jsem se tak díval na internetu, kolik to nese ty reklamy a já bych byl na tom tak, že bych měl z toho třeba 2-3 koruny za video, jo, což jako je hodně, hodně málo a myslím si, že to za to, že tam ty reklamy jsou, nestojí. Ale říkal jsem si, vyzkouším to, jak to funguje, takže jsem si ten Google AdSense nebo něco takového založil, zapnul jsem ty reklamy, zatím ještě nejsou, na to schvalování trvá měsíc. A vyzkouším teda, jestli to něco přinese, kdyby jo, stejně většina z vás určitě používá blog a takové věci, takže vás se to ani nebude týkat a vás ostatních, kteří tam ty reklamy hold mít budete, tak musíte se s tím smířit, teda teď konc na nějakou dobu, hlavně do té doby, než zjistím teda, jestli to má smysl opravdu nebo ne. Pokud na tom budu nějak třeba, nevím, fakt ty 3-4 koruny za video, tak teda to se můžu vykašlat. To bych potom samozřejmě vypnul a počkal bych třeba, kdyby náhodou jsem měl třeba více odběratelů a toho, tak bych to potom spoplatnil. Protože jako, když si vezmete mě, to sežere hodně, hodně času. Jo. A dělám to rád, původně jsem vůbec neplánoval, že bych se dostal na nějakou fázi, kdy bych řešil nějaké spoplatnění a takové věci, prostě jsem to chtěl natáčet pro radost. Ale jak vidím, že prostě potřebuju toto, tamto koupit, tady toto a toto, že jak tam nový, už jsem koupil nový mikrofon, nový SSDčko jsem kupoval, myš a takové věci, jo, že investuju do toho sice malé částky, ale přece jenom. A prostě kdyby to něco začalo vydělávat, tak samozřejmě všechny peníze by šly do té techniky, já bych určitě si za to nekupoval jídlo nebo pivo nebo takhle to vůbec. To je prostě kanál, který je pro radost. Není to moje obživa, já chodím normálně do práce, tady tohle natáčím prostě po práci nebo před práci. Jenom protože mě to baví hrát a tak nějak mi nedělá problém to natáčet, takže můžu to dělat dál, teda dokud technika může, protože může se stát, že mi klekne komp a třeba měsíc nevyjdou videa, než pořeším nový. Jo, stát se to může, VSODčka mívám docela často, takže kdyby náhodou třeba 14 dní, měsíc nevyšlo video, já to třeba napíšu do komentářů nebo něco tam hodím,
Ale nedivte se, jo, může se to stát. Teď pojedu na dovolenou, 14 dní nebudu natáčet žádné video, mám sice něco přetočené, takže určitě něco vyjde. A ne, nebude to žádná luxusní dovolená někde u moře, a to teď momentálně nemám. A já to ani nemám rád, někde ležet u moře, prostě to nesnáším, vedro, dusno, křík, děcka uřvané a všecko, prostě ty koupaliště, tady ty věci úplně nesnáším. A proto jedeme s přítelkyní do Tater a tam budeme pěkně lozit po horách. Sice se člověk domů vrátí více rozbitý, než když odjížděl, ale ty zážitky, ty výhledy a ten chill tam v těch horách, to je, to doporučuji. Kde jsem se tady pěkně rozkecal. No a máme půl hodiny za sebou a ještě tady mám docela kus toho pole. No tak tenhle díl bude asi jenom o orbě, no tak koho to nebaví, no, tak už to můžete vypnout klidně, ono si myslím, že tady to akorát doorám a jenom stíhnu pak začátek setíte kukuřice. Nic víc tady nového nebude, prostě hod jsou někdy momenty na té farmě, kdy to není úplně zajímavé, protože prostě hold nemůžu furt jenom natáčet žně. No, to zase jako, řekněme si na rovinu, to by zase bylo hodně ojeb, kdybych natáčel jenom žně. A musím tak nějak ukázat prostě průběh té farmy. Horba, setí, nějak ty zvířata, investice do nové techniky, do nových pozemků. Takže se snažím tak nějak natáčet vždycky v momentě, kdy se děje něco nového. Ale postupem času se ty činnosti budou opakovat a opakovat, protože nejde to točit furt něco nového. Když to mám na takovou obtížnost, jakou mám a nějak si nepomáhám cheaty. Vůbec. Jediný cheat prakticky, co mám, tak je na Follow Me a Courseplay, ale úplně to nevyužívám. Jo, no a na začátku tady téhleté série jsem si vlastně cheatnul, jo, trošku peněz, protože tady jsem chtěl začít s lepší technikou už trošku a udělat si takový challenge prostě z 5 milionů a vydělat. Já nevím, kolik jsem tam říkal, to si budu muset kouknout na to první video, kolik jsem tam říkal, že chci tady zkusit vydělat, jestli 100 milionů jsem říkal, já nevím, nebo 10, 10? Ne, to je nějak málo, nevím, možná že jsem říkal z 5 udělat 10, no to je jedno. Já se pak, až budu vydělávat velké rámce, tak potom se na to kouknu. Ale to bude ještě za hodně, hodně dílu. Zatím tady moc neprosperuju. Co mi nejvíc zatím vydělalo, tak byly ty mise. Jo. Ty mise, sklízeň toho obrovského pole tady, těch 80 hektarů, jak jsem sklízel, a ještě ty přebytky, co mi zůstaly, tak z toho bylo nejvíc. To jsem měl nějakých 140 tisíc za zakázku, plus přebytky třeba nějakých 100 tisíc. Takže jsem za to měl něco přes 200 tisíc za jednu zakázku, ale měl jsem tam zablokované oba kombajny ještě Fenda na třeba 8 hodin to trvalo, nebo tak nějak, jo, strašně dlouho. A mnohem radši se věnuji tady svojí farmě. Až budu mít druhý výkonný traktor, tak potom klidně můžu brát ty zakázky a jeden traktor tady použiju na orbu a druhý může pracovat u kombajnu, nebo budu mít Tatrovku, už jsem se rozhodl, nebudu zkoušet ty modové
tahače. Už jsem měl stáhnuté tři a na každém byla nějaká zásadní chyba, kterou jsem nemohl překousnout, prostě, která se mi na tom úplně nelíbila. Tak a dáme si tady na chvilku z exteráku. No. Takže tak. Tady do orám vezmu, no i když nevím, jestli v dešti by to šlo v reálu sadit kukuřici. Kdyby to byl nějaký slabší dešť a půda ještě nebyla úplně propršená, prochcaná, tak si myslím, že by to šlo. Ale teď konc, no nevím, nebudu asi čekat, nebo počkám, až přestane pršet. Totiž nevím, jak dlouho tady ve hře ten dešť trvá. Už teď mi to připadá, že prší strašně dlouho. Ale aspoň je to v něčem zajímavé, jo, že ta hra vypadá najednou trošku jinak. I celkově tam mlha tak v pozadí, jo. A ještě jak svítalo, tak to vypadalo úplně skvěle. Tady to dělám tímto způsobem, že neotáčím ten pluh, protože stejně když už jsem si tady jednou tu brázdu udělal, tak už mi to nevadí v ničem, prostě už lepší nebude. A tady tenhle ten způsob je rychlejší, než každé otáčet ten pluh. Asi bych to takhle udělal i v reálu. Zase, proč to furt otáčet a jezdit tam a zpátky. Já vím, že v reálu by se na to použila GPS-ka, ten traktor by to zvládnul sám, si to nějak tady vypočíst a úplně na pohodu. Bez brázdy uprostřed by se to nějak pooralo, ale tady prostě jsem odkázaný na moje řidičské schopnosti. Tohle to si couvnu, nebudu otáčet. A kdybych náhodou neměl žádný obrázek udělaný, tak říkám, že jsem vlastně při té orbě ještě nedělal žádný thumbnail. Taky náhledový obrázek. Tak udělám tady uvraj na této straně a bude to hotové. Dobré je, že když prší, tak se mi ten traktor, no, chtěl jsem říct nešpíní, ale on je špinavý. Tak to bylo v 17, že tam v 17, když zapršelo, tak se vám umyla technika. A když jste pracovali v dešti, tak ta technika se ani nezašpinila. Myslím, že tak nějak to bylo. A tady je pluh úplně špinavý a traktor taky, takže to asi tady nefunguje. Což mi nevadí. No je v pohodě, to je malá věc. Tak vyjde to na jednu jízdu zpátky, ne, budu to muset ještě asi jednou přejet.
No, to nevyjde, tam ještě zůstane kousíček, nevadí, tak ještě jednou budu muset zajet. Ještě jsem měl v plánu odvést zbytek vlny, co mám na farmě, protože byla zvýšena poptávka a za vlnu bylo nějakých něco přes 1500, což je úplně super cena. A jakmile jsem se rozhodl, že teda spustím nahrávání, že začnu s orbou a že to teda odvezu, tak jsem zjistil, že zrovna asi před minutou dvěma, prostě než jsem začal nahrávat, tak ta zvýšená poptávka zmizela. Ona byla totiž celou noc, já jsem nechtěl to odvážet v noci, chtěl jsem to nechat až do nahrávání potom na ráno a ráno jsem se pustil do té orby, hodinu jsem oral sám a pak jsem zapl nahrávání a to hledám tady. A ta cena bohužel, jo, tady u tohohle bylo přes 1500, bylo tam možná 1560, něco takového, jo, hodně zvyšena. Ale teď to kleslo, je to jenom 1400, no, tak nevadí, budu dál střádat tu vlnu a potom to odvezu, až budu mít taháč najednou. Tak ještě tam, tady ty drobky. Ten drobek zůstane, jeden, nevadí. Zvednu tady zbytečně, tady je to hotové. Tady to přiorneme, ten kousíček, tak. A tady už to dojedu celé. Nějak ještě koně, ty už mají hodnotu dneska 27 700, což je celých 30 tisíc. Už se pomalu a jistě blíží jejich poslední den, respektive den prodeje, kdy půjdou do služby. Tak zvedneme pluh a vidíte, aha, tak přece jenom to umývá, protože nebylo to všechno špinavější, hlavně ten pluh. Jo, vidíte, myje se. Jo, tak ten déšť funguje, když ta technika není na poli. Tak, ale zajedu s tím k servisní budově, tam to, ještě to je bolaté, tam to trošku opravím, hlavně ten pluh, aby byl na příští orbu, ježiš, tuto je hrozné ta cesta, aby byl na příští orbu ready. Tak, zrychlím trochu čas, aby přestalo pršet. I když já nechci, aby se zase posouval moc čas. Já zkusím sejít do toho deště, možná, že hra to neřeší. Takže to bude jedno. Jej, jsem od toho daleko. To je, co je to? Musím to odpojit nebo co? Ty vole, tak kašlu na to. Já bych to musel úplně narvat k tomu takhle. No, konečně. Tak, umělo se to samo, takže to nemusím. Zaparkuju to na farmu, vezmu secí stroj a jdu na to. Potřebuju, aby to co nejdříve rostlo. A dešť je pryč? Ne, není, to jenom tam, jak to bylo celé šedé, ten obraz, tak se mi zdálo, že přestalo pršet. A kde jsem měl ten pluh? Někde asi tu.
teď tam je místa ještě. Ještě dost. Tak, odpojím to, vezmu ten secí stroj. By mě zajímalo, jestli to bude brát to hnojivo nebo ne. Tak, hnojivo tam je, osivo tam je. Tak to jdeme vyzkoušet. Co se stalo? Aha, já jsem narval tady do toho sloupu. Tyjo, jsem ho vůbec neviděl, aby řekl pravdu ten sloup. Tak, tady tohle z toho teda jenom začnu a potom zbytek dodělá zaměstnanec přes cosplay asi, anebo přes klasické háčko. A já se zajdu naobědvat. Tak, rozložíme, značkovač to není. Tak, kukuřice tam je, dobře, zapneme to. Počkej, takže že by to nešlo, když prší. Aha, já jsem to měl nahoře, dobře, super. Tak jedem, ale tady tam to sadit nebudu, tam totiž ten sloup, co tady je, tak má bohužel kolizi, takže to musím kolem. Tak, a co jsem já chtěl zjistit, jestli mi mizí hnojivo, tak se na to schválně podíváme. Jo, hnojivo mi mizí, a to je to. Tak počkat. To hnojí jen na 100%. A tady ukazuje se tu něco speciálního, růst. Jenomže to roste, jasně, když dám tohle pryč. Tak už nic, Grizeno, Zorano, to nic, tady. Pohanujené to je prostě už na tu poslední fázi, jako ve finále, já už bych to hnojit. A nebo počkej ještě, tady to když vypnu, tak tam není nic. Tak opravdu nevím, to jsem zvědavý, protože hnojivo to bere. Že možná, že úplně zbytečně. Ale schválně, nebudu, ale když to vlastně nejde, vyložit. Došlo by to vyložit obojí najednou a potom naložit do toho secího stroje jenom osivo. Ale to já dělat nebudu. Zkusím to vyset tak, jak to je, i s tím přihnojováním. A potom zjistíme po sklizni, jestli náhodou ta řetkev fakt nedala nějaký bonus, který třeba není vidět nikde na té minimapce nebo někde v přehledech. Prostě to není ukázané, zvýrazněné, že je tady ten boost tou řetkví. No tady tenhle ten secí stroj byl poměrně levný, takže potom, až budu mít dva velké traktory, tak si pořídím ještě jeden a budeme jezdit dva. No to bude mnohem rychlejší ta práce. No, ale bude to určitě mnohem rychlejší než ta orba. Já si myslím, že to je tak za půl hoďky hotové, možná rychleji. Přece jenom ta orba je trošku složitější. Tak já to objedu asi jednou a nevím, jestli to má cenu natáčet dál. Ještě máme nějakých 10-15 minutek.
A v dalším díle, takže přemýšlím, co takhle udělám ještě za kamerou. Za kamerou to určitě tady doseju, to nebudu natáčet dál, to si myslím, že je zbytečné. A potom už asi teda zase sklizeň bude, protože tady už mi dozrává, co to tu mám vlevo, pšenice nebo ječmen, to je pšenici. Tady mi dozrává pšenice, na tom velkém poli číslo 2 mi dozrává i sojové boby, že tam se vrhnu na sklizeň. A možná něco pořešíme se zvířaty, možná ty prasata, pokud teda budu vozit do výkupu ty sojové boby, bude dobrá cena, tak bych něco vydělal a bych zainvestoval do těch prasat teda. A nebo koupím novou techniku, nějaký nakladák, traktor, uvidíme, kolik to hodí ty sojové boby. Trošičku klesly FPS, když se takhle dívám do dálky a je tam spoustu budov a objektů, tak ty FPS jdou brutálně dolů. A když se kouknu někam tam, kde nic není, tak jede to úplně krásně. To už je vidět prostě, že ta grafická paměť mi nestíhá. Jo, já mám 2GB grafiku a na Farming 19 už si myslím, že ty 4GB, že je základ. Jo. Jako, a to mám detaily jako hodně zvýšené, což můžete vidět. Mám kompletně vypnuté stíny, protože s těma bych měl tak o 30 fps méně a to fakt nechci jako. Teda kdybych ty stíny měl na max, jo, tak. A zrcátka kdybych měl aktivní, tak si to skoro ani nezahraju. Proto to mám tak všecko polazené, tak aby se ta hra dala hrát a zároveň nevypadala úplně shit. A teď to tu musím udělat tak trošku složitěji, bo tady je moc ostrý úhel, bych nevytočil ani kdybych chtěl. Tak. Bohužel tady opravdu nevím, jak daleko jet od toho, tady není žádná značka, kterou bych si tady vyril. Protože já to radši jedu z exteráku, ať neplitvám hnojivem, teda hnojivem, no hnojivem vlastně taky, a osivem jsem chtěl říct. Já udělám ještě jedno kolečku a pak tady, jak jedu teď, tak tady potom vpravo ode mě zapnu zaměstnance a to mám vyzkoušené, že tímhle směrem on by jezdil tak zpátky a zvládne to úplně v pohodě, nemusím tady na to ani dávat úzkoly. Jo, akorát vidím, že já to objedu, tak akorát jednou dokola budu muset zajet doplnit sivo a hnojivo. Ale tak to nevadí. To už jsou malé věci. To potom za kamerou udělám všechno. Já bych klidně tady tyhle ty práce prostě hodil do timelapsu, že bych to nahrával dál a jenom prostě zrychlil tu práci úplně v pohodě, jenomže já fakt jako se mi nechce potom to video renderovat. Ono, to je ten hlavní problém, že prostě to potom přerenderovat. Ta úprava, ta editace, to by mi zabralo 15, maximálně těch 15 minut asi. Ale potom takhle dlouhé video by se renderovalo třeba 4-5 hodin, možná déle. Jo, a to se mi úplně nechce. Jako, kdybych měl na to dva kompy, že by jeden renderoval a na druhém bych pracoval, anebo měl tak výkonný počítač, i už tu skáče plevel, to nemám rád, když ten plevel začne skákat při setí. O, to je pruser. Jo, protože pak se to blbě odstraňuje, ale já jedno, nechám ho vyrůst. Klidně i do té druhé fáze a potom ho vezmu normálně herbicidem a on zmizí. Já nemám to rád, když mi to tady skáče do toho, jak to tu osívám. Jo, tak bych to dořekl, kdybych měl prostě výkonný komp, nějaké prostě, já nevím, 8 jádro nebo něco, který by byl schopen renderovat a ještě nahrávat a hrát,
najednou, tak to bylo úplně pecka. Ale to zatím nějakou dobu mít nebudu. Že do té doby hold budu muset natáčet, co jsem schopen, a ideální varianta je prostě natočit a na první dobrou a tak, jak to je, takhle to uploadnout na net, protože takhle zatěžuju techniku nejmíň. A časem někdy v budoucnu snad začnu točit pořádné videa, stříhané, editované a takhle, ale na to si ještě musíte počkat nějaký ten pátek. Tak já už to tady ukončím, teda už tady nemám vám dál co říct. Takže děkuji, že jste se na tento díl koukali, pokud se líbil, zanechte like. A pokud jste zvědaví, jak se to dál vyvine, tahle farma, a tak klikněte na odběr, jsem za to rád. Čím víc odběratelů, tím mě to víc motivuje točit další videa a vymyšlím nové a nové projekty. A možná, že prostě teď mám v hlavě jeden projekt, který by byl hodně úspěšný, ale na to potřebuju mít trochu více času, což by znamenalo, že bych musel kerusy z těchto sérií pozastavit, ale to jedno, to zatím nebudem řešit. Takže se mějte krásně a čus!